Dámy a páni, já jsem Gali, vítám vás na svém kanále a mám pro vás dneska další, řekněme, dávku folku. Takže, pokud jste o nich ještě neslyšeli, Omnia. There's a war on nature, and we can all choose what to do. So if you feel like I feel the love of the earth, well, you can be an earth warrior too. 'Cause I'm a warrior. How about you? Kdyby se mi hodně chtělo, mohl bych klidně sestavit celý Galiho svět, protože co se týče Omnii, tak rozhodně není jediná kapela, co se zaměřuje na pagan folk. Minimálně teďka z hlavy mě napadne třeba německý Faun nebo běloruský Jardorat, ale ty nemám až tak naposlouchaný a tak budu línej a povím vám jenom něco o Omnii. Řekl bych, že jenom ze samotného poslechu jste si už tak nějak načrtli ten obrázek o kapele, ale rád bych vám ho ještě trošičku dobarvil. Omnia z latiny znamená něco jako všechno, což bych řekl, že kapelu vystihuje více, než byste si mohli na první poslech myslet. Už jenom to, že kapela zpívá snad ve všech jazycích světa, jakože angličtina, bretonština, tuším, že tam mají něco finsky, irsky, arabsky bych řekl taky. Nedivil bych se. No, tak to není všechno, protože ani ten pagan folk není úplně jasně výstižný. Ano, ten folk je tam převážný, ale můžete nám najít bluesové prvky, rockové, rap tam mají taky. Prostě všechno, jak říkají. Voices on the staircase, toys in the attic, calling from the rafters, ghost of a sigh. Pretty painted faces, ride on the rocking horse. Memories of shadow, dreams never die, and I could fly if I wanted to. I could reach for the sky. We can swim like the dolphins and we can laugh till we cry. There's nothing beside. Ale především, co můžeme na první poslech slyšet, že je to kapela hodně zpětá s přírodou, tudíž prostě klasické pohanství, folk. Já bych je strašně rád vystihnul tak, abych neříkal bláboli a zároveň byl hodně specifický, ale upřímně řečeno to vážně nedokážu. Takže vám prostě musím říct, zkuste si je poslechnout a udělejte si o nich sám názor. Protože, ne, moje slovní zásoba je strašně chabá. Každopádně, za to jsem strašně rád, že ta kapela je v poslední dobou velice populární i v Čechách. Velice populární je samozřejmě zavádějící slovo, prostě populární mezi folkaři. Protože Omnia konečně měla po dlouhé době čekání od fanoušku první koncert. V prosinci tuším. A jelikož byl ten koncert velice úspěšný, tak jsem si jistý, že to nebylo naposled, sem přijedou. A jo, možná se uvidíme na nějakém dalším jejich koncertu. Dry,
Neřekl jsem o nich tolik, co bych chtěl, vlastně jsem toho řekl fakt málo, ale na představení by to mělo stačit. Poslechněte si je, pokud se vám líbili, pokud jste je neznali, tak mi to napište klidně do komentářů. A kdybyste měli náhodou vy nějakou kapelu, kterou byste chtěli představit lidem, napište mi třeba na moji fanpage, mám ji v popisku, klidně mi tam dejte like, třeba se tam občas dozvíte, proč nejsou videa, protože jsem flákač, protože v práci to stojí za hovno. Jo, už posledně by bylo řečeno, že strašně okecávám, konec, takže to ukončím. Zdar!